Téma je kosmologie. Kosmologie je nauka o vesmíru jako celku, o tom, jak vesmír vznikal. To slovo kosmo je z řečtiny, znamená vlastně eleganci, řád, krásu. Vy ho budete znát ze slova kosmetika, což je slovo příbuzné kosmologii. Kosmologie je teda nauka o vesmíru jako celku, o jeho řádu a kráse. A jak to souvisí s biomedicínskými obory? No, velice snadno. To, o čem tady budu hovořit, se po 14 miliardách let vyvinulo v to, co tady vidíme v této posluchárně, což je biologický vzorek. Tak, vybral jsem celkem pět témat. První jsou milníky kosmologie, takové hlavní události, které se v ní odehrály. Potom se chviličku budeme bavit o reliktním záření, to je záření z konce velkého třesku. Pak o reliktních neutrinech, to jsou neutrina, která vznikala zhruba v jedné sekundě velkého třesku. Pak o kvarkovém glonovém plazmatu a nakonec o reliktních gravitačních vlnách. Všechno se to vlastně týká toho úplného počátku vzniku vesmíru. Nebudu se vůbec bavit o tom, jak vesmír pokračoval po prvních 400 tisících letech. To konec konců vidíme v této místnosti. Kosmologie jako nauka o vesmíru jako celku samozřejmě si klade otázku, co je za vesmírem, kde jsou hranice vesmíru a podobné hlubokomyslné otázky. Tady se díváme na Flamarionovu rytinu, kde člověk, který je zvídavý, kouká, co je za tou stěnou, na které jsou pověšeny hvězdy a nestačí se divit. Takže takhle asi na to nahlíželi v hluboké minulosti. Dnes víme, že vesmír hranici ve smyslu prostorové nemá, že by někde skončil, by jsme tam spadli. To byla situace, kdy jsme si Zemi představovali jako placatou desku, která je držená želvami a co se stane, když na nakonec té desky, no, tak asi přepadnu a něco podobného. Dneska víme, že Země je kulatá, že vesmír nemá žádné hranice, Nicméně jednu hranici vesmír přesto má, je to hranice časová, protože my tady žijeme ve vesmíru, který je starý 14 miliard roků a rychlost šíření světla je konečná. Takže k nám doletěl signál, který letěl tím vesmírem pouze 14 miliard roků. Nedoletěl k nám signál ze zdálenějších částí vesmíru. Takže my vidíme jen malou část vesmíru až po takzvaný obzor. To je náš obzor, náš horizont a to, co vidíme, je viditelný vesmír. Ten vesmír samozřejmě pokračuje dál. Ale abychom viděli to, co je dál, museli bychom si počkat další miliardu, dvě miliardy, tři miliardy roků, než k nám doletí signál z těch vzdálenějších končin. Takže my nevidíme celý vesmír. To, že vesmír expanduje a rozpíná se, jak je dnes všeobecně přijímáno, tak to má počátky u Vesto Slifera, který byl vynikající astronom, pracující na Flagstavské observatoři to je v Arizoně, tato observatoř prosula tím, že ji založil Percival Lovell, který měl utkvělou představu, že na Marsu jsou marťani, takže založil tuhle observatoř, aby objevil ty marťany, tomu podřídil celý svůj život. Bohužel teda se mu to nepodařilo, ale jeho kolegům se na této observatoři podařilo objevit expanzi ve smíru, podařilo se objevit Pluto, Pluto právě mladičký tombo, který ho objevil, pojmenoval tak, aby první dvě písmena PL korespondovala s Persevalem Lavlem, který založil tuto observatoř. A Vesto Slifer v roce 1912 měřil první vlastně z posuvy spektrálních čar, v tenkrát se tomu říkalo v extragalaktických mlhovinách a zjistil, že Andromeda se k nám přibližuje ostatní extragalaktické mlhoviny se od nás vzdalovaly a byl velmi, velmi blízko objevu expanze ve smíru, ale nedokázal interpretovat to, proč se od nás všechny ty galaxie vzdalují, i když tenkrát se tomu ještě neříkalo galaxie, ale extragalaktické mlhoviny. Tu interpretaci pak udělal v roce 1927 George Lemaitre, a 1929 to znovu objevil Edwin Hubble. Jo, tohle nefunguje, takže to taky nefunguje. Tak, takhle. Tak, díváme se na takovou vizi toho, jak vznikal vesmír. Nejdřív bylo veliký světlo, že jo? To je prostředí velkého třesku, pak už vznikaly hvězdy, galaxie, všechno to expanduje. To, na co se díváte, má víc společného s uměním než s realitou, samozřejmě. Ta realita je často překvapivější než takovéto počítačové simulace. Ty struktury, které vidíte, naznačují, že z naší galaxie nemůžeme se dívat úplně všemi směry, jenom v některých místech je ten průzor směrem ven. Tady je velká mlhovina v Orionu, to je tam jenom tak pro efekt, aby to hezky vypadalo, jinak větší, vanější smysl to nemá. Což mi připomíná, že já jsem asi před dvěma roky byl na jedné konferenci v Rumunsku. Byla to konference plazmatická a tam měli poustr nějakcí experimentátoři na tom nádherně na začátku rovnice, potom nějaké výsledky experimentů. A já jako teoretický fyzik jsem se koukal na ty rovnice a to byla jedna chyba vedle druhý, tak jsem se toho člověka ptal, prosím vás, proč máte tady chybu a tady a tady a tady. A on tak divně po mně se díval a pak říkal, já jsem experimentátor. A on říkal, to ale neznamená, že musíte mít v chyby. A on říká no ale ty rovnice tady nejsou jako proto, aby to byly jako rovnice, ty jsou tady jako dekorace, aby to hezky vypadalo. Takže podobně tady v tom filmu to byla dekorace. Tak díváme se na Edvina Habla na observatoři Mount Wilson. To jsme trošičku jinde, asi nějakých 500-600 km od Flagstaffu. Kde byla objevena expanze vesmíru směrem na západní pobřeží? Dá se tam dostat z flakštafu po té slavné Route 66. A tady v roce 1917 dali 2,5 metrové zrcadlo, které vlastně z toho učinilo tehdy největší observator světa. Edwin Hubble se stal ředitelem v roce 1919 a řediteloval do své smrti v roce 1953 a učinil tam jeden velmi velmi významný objev. V roce 1923 dokázal, že galaxie není mlhovina, ale že je to, že Andromeda není mlhovina, ale že je to cizí galaxie. A do té doby jsme si představovali, že vesmír, to je vlastně naše Mléčná dráha a nic jiného kolem není. On ukázal, že ty mlhavé obláčky, které vidíme, v naší mléčné dráze, vůbec nejsou v naší mléčné dráze, že jsou daleko za jejími hranicemi a že teda vesmír je složený z galaxií, kterých bude veliké množství a tu první velkou galaxii v Andromedě identifikoval ne jako mlhovinu, ale jako galaxii. To se psal rok 1923 a ukončil takzvanou velkou debatu o tom, zda vesmír je jenom naše mléčná dráha, anebo zda jsou jiné podobné hvězdné ostrovy. Psal se tedy rok 1923, Edwin Hubble ukazuje, že Andromeda je cizí galaxie, no a pak začíná spektroskopicky posuzovat ty další galaxie, navazuje na Vesto rozšiřuje jeho sadu měření a v podstatě znovu objevuje v roce 1929 expanzi vesmíru. Tři muži, kteří se o expanzi vesmíru vlastně zasadili, je Vesto to je ta flagštavská observatoř v Arizoně, v nadmořské výšce zhruba 2 kilometry. Já jsem tam byl relativně nedávno a musím říct si, že observatoř je krásná, ale hlavně ve Flakštafu je nádherná nemocnice, která krásně funguje. Docela se mi podařilo se zžít s americkým záchranným systémem a bylo to takové krásné porovnání té americké reality a české reality. Protože se ukázalo, že budu muset být dopraven do republiky v doprovodu lékaře, takže jsem třemi letadly postupně letěl do České republiky. Na palubě vždycky v první třídě lékař. Bylo to nádherný, všem to asi nikdy nezopakuje. Koněk, tam byl zdarma, že všechno krásný. No a když jsme přistali na Ruzini, tak na Ruzini byla připravená sanitka, která mě odvezla do vojenské nemocnice tam byla taková spruzená doktorka, říkala, co tady chcete, dejte mi 80 korun, nějaký poplatek a jděte pryč, jděte domů. <laughs> takže tam bylo vidět rozdíl mezi americkým systémem a evropským. A takže Vesto slider to byl ten flagstav, ten objevil vlastně červené posuvy extragalaktických mlhovin, jak tenkrát říkali galaxiím. Správně to interpretoval Abel -E to je belgický kněz, který přednášel na Lovaňské univerzitě obecnou relativitu, hluboce se zabýval vesmírem a přišel na to, že vesmír tedy expanduje, že na začátku musel být horký a hustý. Ten horký a hustý stav nazýval prvotním atomem. No a potom o dva roky později všechno zopakoval ještě Edwin Hubble a potvrdil lemétrovou expanzi vesmíru. Co je na tom hodně zvláštní, že oni změřili, že čím vzdálenější galaxie, tím rychleji od nás utíká. Což strašně evokuje v každém z nás pocit, že my jsme v centru té expanze. No, jak jinak, že já jsem v centru a všechno ode mě expanduje, všechno ode mě utíká. Ale to jsme se už moc krát mílili, protože kdykoliv všechno posuzujeme selským rozumem, tak dojdeme k chybě. Když jste v otevřené krajině, přísahali byste, že je placatá ta krajina a že země je placatá deska. Není to tak. Když se podíváte na oblohu, vidíte, že hvězdy se otáčí kolem nás, tak usoudíte, ano, my jsme ve středu vesmíru a ty hvězdy se kolem nás točí. Není to tak. Ani Země není středem vesmíru, ani Slunce není středem vesmíru, ani naše mléčná dráha není jedinou v celém vesmíru. Kdykoliv jsme uvažovali o vesmíru, tak jsme se vždycky mílili a vždycky ta realita byla někde jinde. A ani tady být sebestřední a říkat, my jsme ve středu expanze a všechno expanduje od nás, není správně. Tady to máte ukázáno na jednorozměrném případě. E, nějaký e, no, člověk si vytáhl gumu z strenek a začne ji natahovat. Na té gumičce jsou značky. Pokud se postavíte na kteroukoliv tu značku, třeba tu, na kterou svítím, začnete mít nádherný pocit, že jste ve středu vesmíru a všechny ty ostatní značky se vzdalují právě od vás a dokonce tím rychleji, čím jsou dál. Ale stačí, abyste z této značky přelezli na tuhle značku a budete mít stejný pocit. Já jsem ve středu ve smíru, ty značky všechny běží ode mě a čím jsou dál, tím rychleji. Či nenechte se mílit tím, co vidíte. Vidíte, že ode mě se všechno zdaluje, ale to neznamená, že já jsem ve středu té expanze. Pokud nemáte rádi jednorozměrnou paralelu, tak dvourozměrná. Vezměte si balónek, na kterém jsou nakresleny tečky a začnete ten balónek nafukovat, on se bude zvětšovat. A když budete placat ty bytosti bydlící na povrchu toho balónku, tak když budete bydlet na kterýkoliv z těch značek, budete vidět, že všechny se zdalují od vás, právě od vás, a tím rychleji, čím jsou dál. A jestli nestačí ani dvě dimenze, tak tři dimenze, obrovská molitanová houba, plná bublin, vy si zalezete do jedné z těch bublin a někdo vám začne tu houbu natahovat, Okamžitě máte pocit, že právě ta vaše bublina je středem vesmíru a všechny ostatní utíkají právě od vás. Takže ten vesmír expanduje ze všech svých míst. A každý místo je středem expanze. Je jedno, zda sedíme tady v této posluchárně, tak vesmír expanduje od nás. Když se přestěhujeme do galaxie v Andromedě, tak vesmír taky bude expandovat od nás. Expanduje ze všech svých míst současně. A to je princip takzvaného. Takzvaný kosmologický princip, že vesmír ze všech těch míst expanduje současně a všude vypadá vlastně stejně. Pojďme se teď podívat na takovou jednoduchou úvahu. My bydlíme na Zemi, to je tady ta modrá kulička, a veškeré signály vidíme spožděně. Takže když se podíváme na Slunce, vidíme ho, jak vypadalo před 8 minutami, protože takovou dobu sem letí ten signál ze Slunce. Nevidíme realitu, nikdy nevidíme realitu, bohužel. Když se podíváte na velkou galaxii v Andromedě, vidíte ji, jak vypadala před 2,5 miliony lety. Nevidíte její reálný skutečný obraz, protože tak dlouho sem letělo světlo z té galaxie v Andromedě. Když se podíváte na nějaké velmi vzdálené galaxie, z nich k nám světlo letělo třeba 9-10 miliard roků, no tak ty, gal ty galaxie už dávno neexistují. Vy vidíte jejich obraz, jak vypadaly před 9-10 miliardami let, protože tak dlouho k nám letělo světlo od nich. Na jednu stranu je to frustrující, že nevidíme vesmír takový, jaký je, že ho vidíme se spožděním. A na druhou stranu je to hrozně příjemná záležitost protože my se můžeme dívat vlastně do minulosti. Čím se díváme dál, tím vidíme vesmír, jak vypadal dříve. A můžeme ověřovat naše představy o tom, jaký ten vesmír minulosti byl. Takže čím dál se díváme, tím mladší vesmír vidíme. My víme, že ten vesmír je tady 14 miliard roků. Takže když se podívám v jakémkoliv směru, do vzdálenosti, ze které k nám světlo letělo 14 miliard roků, tak já tam uvidím počátek světa. Tady, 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 na severu, na jihu, na západě, na východě. Všude uvidím počátek světa, uvidím velký třesk. To je strašně divný, že jo? Já si podívám kamkoliv, vidím tam velký třesk. A co ty fotony, který tady v té místnosti, tady byl taky velký třesk před 14 miliardy lety, kde jsou dneska, tak i tady u nás na Zemi byl před 14 miliardy lety velký třesk a ty naše fotony odletěly někam sem. Takže tady, když bude pozorovatel a dívá se k naší zemi, neuvidí vás, sebe, silnějšími přístroji, ale uvidí tady velký třesk. Takže každý pozorovatel tady na téhle tý modré oblasti, když se podívá k zemi, neuvidí tady pozemšťany, uvidí tady velký třesk. Přestože tady už není, že jo, uplynul 14 miliard roků. A my, když se budeme dívat kamkoliv na tu modrou čáru, tak tam uvidíme velký třesk. Či naše fotony z období velkého třesku doletěly sem a fotony z období velkého třesku, které vznikly v této modré oblasti, doletěly právě k nám. Dneska na té modré části třeba tady bydlí nějaký severan. A ten severan se normálně tam vyvinuli. Hvězdy, galaxie, všechno. Ten se kouká na nás a říká si, tady je velký třesk. Ten severan vidí velký třesk na této zelené oblasti. A jižan vidí velký třesk na této oranžové oblasti. Že každý pozorovatel ve vesmíru má svůj horizont, za který nevidí. Ten horizont je dán tím, že světlo se šíří konečnou rychlostí a vesmír je tady pouze 14 miliard roků. Takže horizont Jižana je někde tady, horizont Zemana, pozemšťana, je někde tady, o horizontu prezidenta republiky bych se neodvážil uvažovat, a horizont Severana je někde tady v té zelené oblasti. A každý z nich ví, že tam vidí velký třesk, ale že dneska už tam velký třesk není, že ten vesmír pokračuje dál. Je to stejný jako horizont v krajině. Když jste v krajině, tak vy vidíte horizont, za kterým tušíte, že je krajina, ale abyste to dokázali, budete muset popojit někam dál a zjistit, že tam teda ta krajina pokračuje, že tam je třeba moře. A tady nemusíme nikam chodit, stačí počkat miliardu roku, dvě miliardy roků a pak nám světlo přiletí o něco vzdálenější oblasti, uvidíme prostě dál. Jo? Ale je naprosto nutné si uvědomit, že nevidíme celý vesmír. To je obrovská chyba, která se často dělá, že si myslíme, že vidíme ve vesmíru vše. My vidíme jeho velmi zanedbatelnou, velmi malou část, díky tomu, že vesmír je tady pouze 14 miliard roků. Tak, tento obrázek to je dekorace. George Gamov, to je velice významný fyzik který začínal svoji životní kariéru v Sovětském svazu, kde studoval. Nějak se mu ten komunistický režim příliš nelíbil, tak se pokoušel Sovětský svaz opustit. Nejprve dost naivně, to máte společný s tím prezidentem republiky, na gumovém člunu pádloval přes Černé moře, ale oni ho chytli, takže se mu to nepovedlo. A teprve na potřetí se mu severní cestou podařilo opustit Sovětský svaz. A dostal se nakonec do Spojených států. A v roce 1948 už je občanem Spojených států a rozvíjí myšlenky A.B. Lemétra o expandujícím vesmíru, který má nějaký horký a hustý počátek. A v tom roce 1948 se svými spolupracovníky Ralfem Alférem a Robertem Hermanem počítali, jak vlastně ten začátek vesmíru mohl vypadat. Dělali modely na základě tehdejší znalostí jaderné fyziky a atomové fyziky, ukazovali, jak v té zárodečné polevce vznikají první atomová jádra, jak se formují první atomové obaly, co to znamená, jak se ten vesmír chová. A jako první vlastně vydali dvojčlánek nebo dva články, ve kterém popisovali ten horký původ světa. A to bylo období, kdy nebyly ještě experimentální důkazy, že vesmír takto vznikl. A byli lidé, kterým se to nelíbilo. Jedním z nich byl Fred Hoyle, velice významný astrofyzik, anglický astrofyzik, který dělal popularizaci astronomie, měl dokonce svůj vlastní pořad na stanici BBC, rozhlasové stanici. A jednoho krásného večera se tam rozvášnil a říkal, že se mu vůbec nelíbí ty teorie horkého původu světa a že je to naprostý nesmysl, úplná ptákovina, že to je Big Bang. A použil touto sousloví ve smyslu jako velký nesmysl. Big Bang, velké plácnutí, velká ptákovina, velká krávovina. A tahle ta jeho nelibost vůči tomu sice byla značná, čas ukázal, že neměl pravdu, ale to handlivé označení Big Bang se ujalo a dneska už nikdo neřekne jinak té teorii než velký třesk. A dneska už to není teorie, je to prokázaný fakt. Pojďme nyní k reliktnímu záření, což je záření z konce velkého třesku. A ten vesmír na začátku byl v plazmatickém skupenství. Když budete zahřívat látku, nejprve je to pevná látka. Potom se zlikvidují krystalické vazby dodáváním tepla, stane se kapalinou. Pak se poruší i van der Waalsovy vazby, které jsou v kapalině, stane se to párou. A když budete dále ohřívat, tak ta pára, která je tvořena neutrálními atomy a neutrálními molekulami, tak se z ní odtrhají nějaké elektrony a stane se to vodivým prostředím, plazmatem. Či plazma. Je látka, kde jsou volné nosiče nábojů. A ten horký vesmír na začátku byl v plazmatickém skupenství první 400 000 roků. Takže těch první 400 000 roků to dneska nazýváme Velkým třeskem. Je to období, kdy tady byly odděleně kladné a záporné náboje, později se formovala v minutách atomová jádra kladně nabitá, a na konci těch 400 tisíc roků se stala velmi zvláštní věc. Elektrony přestaly být volné a vytvořily atomární obaly. Takže končí éra plazmatu, končí velký třesk, končí tím, že se sformují neutrální atomy, jak je známe. To je obrovská změna chování. Dokávat jsou tam volné elektrony, tak interagují s elektromagnetickým zářením. Když prochází elektromagnetická vlna, tak narazí na elektron, rozkmitá ten absorbuje tu vlnu a vyzáří v náhodném směru. Takže plazma je díky tomu neprůhledné. A jestliže se podíváte na kanál blesku, nevidíte skrz něj, je to plazma je neprůhledné. Když se podíváte na Slunce ve dne, nevidíte na druhou stranu kouly, je to plazma je neprůhledné. Plazma je prostě neprůhledné. Ale když se podíváte tady v této místnosti, to je neutrální plyn, to průhledný je. Proč? Protože volné elektrony už nejsou. Volné elektrony jsou součástí atomárních obalů. A v tu chvíli ten elektron se nemůže rozkmitat pod vlivem elektromagnetické vlny. Maximálně může přeskočit z jedné hladiny na druhou, ale nemůže už se rozkmitat. Čiže docela zásadní změna chování ve smíru ve 400 tisících letech vznikají první neutrální atomy, zanikají volné elektrony, vesmír se stává průhledným a záření, které bylo vázáno na látku, se oddělí od té látky. A to záření putuje vesmírem 14 miliard roků postupně prodlužuje svoji vlnovou délku. Když to záření vzniklo, oddělilo se od té pralátky velkého třesku, tak mělo vlnové délky ve viditelné oblasti. Dneska po 14 miliardách let je to v mikrovlné oblasti, kolem jednoho mm. A tam toto záření jsme schopni chytat. Takže tohle je zase takový dekorativní klip, ve kterém ty fotony, ty modrý, narážejí na volné elektrony, interagují s látkou, ale v okamžiku, kdy vesmír ochladne, tak ty elektrony se stanou součástí atomů a najednou ty fotony jsou volné. Volně plují vesmírem a už je nezastaví žádný volný elektron a postupně prodlužují svoji vlnovou délku a po 14 miliardách let je můžeme chytnout jako svědectví toho, co se dělo na konci velkého třesku. A to dneska skutečně umíme. Takže chytáme reliktní fotony ze záření, které se oddělilo na konci velkého třesku. Čili první 400 tisíc roků je vesmír neprůhledný, a tomu říkáme velký třesk. Pak se vytvoří atomární obaly, neutrální plyn, ve vesmíru jakoby zhaslo, a ve vesmíru se znova rozsvítí při vzniku prvních hvězd. To jsou stovky milionů roků a pak vznikají další struktury až po současnost. A my 14 miliard let od počátku máme nějaké vytříbené družice, kobe a sondy, které zkoumají konec velkého třesku a chytají reliktní záření, které se uvolnilo na konci velkého třesku. Všechno tohle dělali vlastně spolupracovníci George Gamova, který poté, co emigroval z Ruska, začal přemýšlet o tom, jak ten horký vesmír vypadal. Výpočty dělali Ralf Alfer a Robert Herman. Proč je tady BT, to je jednoduché, protože G Gamov měl takový zvrácený smysl pro humor a přišlo mu, že teda, když se zabývají tak vznešenými věcmi, jako je počátek světa, a on se jmenuje Gamov, jako řecké písmeno Gama, a v týmu má Alféra, který připomíná řecký písmeno Alfa, že by bylo strašně pěkný, kdyby ten zásadní článek o tom, jak vznikl svět, měl autory Alfa, Beta, Gamma. Jo? Do toho se mu Herman nehodil samozřejmě. Takže ukecal Béteho. Hans Béte je člověk, který se zabýval jadernými reakcemi vnitru hvězd, neměl nic společného se vznikem smíru. A jeden z těch dvou článků vyšel pod autory Alfer, BT a Gamov, aby tam bylo to Alfa, Beta, Gamma. A Vypráví se, vypráví se, příhoda, která je dozajista smyšlená, že když se novináři ptali Gamova, jestli necítí vinu, že tam neuvedl Hermana, takže prý odpověděl, že v žádném případě, že Hermanovi několikrát nabízel, aby se přejmenoval na Deltera a že to zavile odmítal, takže na tom článku nemá co dělat. Ale myslím si, že ta příhoda je smyšlená, ale to, že vyšel článek autorů Alfer, BT a Gamov, to je pravda, proto se tomu dneska říká Alfa, Beta, Gamma model, ale ten druhý článek, který vydali téhož roku 1948, tak tam už Herman byl podepsaný. No, a my jsme historicky zkoumali reliktní záření mnoha způsoby. Objeveno bylo touto trichtýřovitou anténou v roce 1965, potom ho zkoumala družice COBE Cosmic Background Explorer, pak družice, to už nebyla družice, ale Sonda, Wilkinson Microwave Anisotropy Probe a nakonec Evropská Planck, která startovala 14. května 2009 a jejíž data přestože skončila svoji činnost v roce 2013, se dodnes zpracovávají a poslední balíček zpracovaných dat byl zveřejněný loňského roku a budou ještě další balíčky dat. Tak ta nejlepší sonda Planck má zrcadlo o průměru 1,5 metru, které zachytává to reliktní záření a spolu s ním jakékoliv záření v milimetrové oblasti posílá ho na sekundární zrcadlo z něho do ohniska a v tom ohnisku není žádný CCD, nic na mikrovlné oblasti. Tam jsou takové trubičky, říká se jim radiometry, které zachytávají ten mikrovlný, ten mikrovlný, signál. Celý to ohnisko v době slávy té sondy bylo chlazeno na desetinu Kelvinu. Byl to nejchladnější předmět ve vesmíru vůbec, protože to relitní záření má teplotu 2,73 Kelvinu. Tady se můžeme podívat, jak Planck skenoval oblohu. Tato sonda vlastně se otáčela kolem své osy a tím na obloze skenovala pásy široké 15 stupňů. O skenování jedné celé oblohy trvalo zhruba půl roku. Sonda udělala 4,5 přehlídky oblohy. Teď uvidíme za chviličku to skenování. Jenomže bohužel v tom signálu je jak signál z relativního záření, tak signál z prachu v mléčné dráze, signál ze srážek elektronů. Je tam celá škála nejrůznějších signálů, které se musí odtransformovat. Proto Planck pracoval v devíti frekvenčních pásmech, aby bylo možné matematicky ty signály, které nás nezajímají, odstranit. Tak proč vlastně lidstvo přistoupilo k tomu, že za velmi drahé peníze vytvořilo třetí sondu v pořadí, která měla zkoumat reliktní záření. Tak důvod je asi podobný jako na těchto obrázcích. Cosmic Background Explorer, Kobe, z roku 1989 měl rozlišení sedm stupňů a viděl nějaký obraz, na kterém se rýsovaly nějaké struktury a bylo jasný, že by bylo dobrý to zkoumat, aby se zjistilo, co to je. Tak za tím účelem v roce 2001 startovala už sonda Wilkinson Microwave Anisotropy Probe americká, která měla rozlišení 3 desetiny stupně a už bylo docela jasný, že ten obrázek stojí za další zkoumání, že už je docela vidět, že tam je nějaká fešná baba, ale že by to chtělo ještě lepší přístroj. No a to byla evropská Planck, která měla rozlišení pět obloukových minut a ten obraz už je naprosto dokonale ostrý a můžeme se bavit o tom, jaký vesmír je. Tak když to neuděláme na fotografii té dámy, ale na fotografii reliktního záření, tak Cosmic Background Explorer po čtyřech letech pozorování pořídil takovýto snímek. Toto je prach v mléčné dráze a tady vidíme struktury v reliktním záření. Wilkinson Microwave Anisotropy Probe po osmi letech pozorování pořídila takovýto snímek a Evropská Plank po jednom jediném roce pořídila velmi detailní obraz oblohy v mikrovlném záření, kdybyste měli mikrovlná očiska a vystoupali nad atmosféru, která mikrovlny pohltí, tak byste viděli takhle oblohu. Tady je třeba velké Magnovo mračno, toto je velká mlhovina v Orionu, tady je galaxie v Andromedě, tady ty tečky jsou nějaké kvazary a tak dále a tak dále. Takže to je ten detailní snímek mikrovln. Planck tento snímek pořídila v rozsahu od 0,2 mm, od 2,1 mm do 10 mm. No a s tímhle snímkem se pak dělají různé, různá kouzla, aby se odstranili všechny ostatní signály nešerelitní záření. Tam je signál prachu, tepelný signál prachu, signál srážek elektronů, signál elektronů, které krouží kolem siločar magnetického pole a tak dál. A nás zajímá kosmic microwave background, jenom tohle takže to se všechno matematicky odtransformuje, protože Planck měl pět pásem, ve kterých pozoroval a vznikne takovýto snímek, který byl zveřejněný v roce 2018. Je to vlastně snímek. Na tom prvním vidíme reliktní záření, záření z konce velkého třesku. Na tom druhém je to zprůměrované a na tom třetím je i polarizace. Ty čárečky jsou roviny kmitu elektrického pole. Čili to je výsledek vlastně ze sondy Planck, který se potom analyzuje, dělá se frekvenční analýza a další zajímavé věci. Ta frekvenční analýza je podobná jako u zvuku, kde vy v podstatě z rozboru zvukových vln, jak jsou zastoupeny jednotlivé frekvence, můžete zjistit, jestli gong, který ten zvuk vyrobil, byl ze zlata, z platiny, z mědi, jestli byl oválný, jestli byl přesně kruhový. To všechno se z toho dá zjistit. Nebo když uděláte rozložení mého hlasu, tak tam budou charakteristické frekvence, které nikdo jiný nemá. A podobně ten signál z konce velkého třesku se rozkládá do jednotlivých frekvencí a z toho se pak zjistí, jaký ten vesmír je. Takže to je výsledek analýzy reliktního záření dneska po sondě Planck, kdy víme, že stáří vesmíru je 13,8 miliardy roků, že velký třes trval 380 tisíc let, že první hvězdy vznikly 550 milionů let po počátku. Hubbleova konstanta nám říká, jak moc vesmír expanduje a že ve vesmíru je 5% atomární látky, 27% temné hmoty a 68% temné energie, která ho rozfukuje. Tak, jedno veliké zklamání je od dob vlastně Galileo Galileje, který jako první otočil dalekohled na oblohu a nestačil se divit, co tam tím dalekohledem vidí. Galileo Galilei nebyl autorem dalekohledu. Dalekohled vznikl v Holandsku. Ale Galileo Galilei ho uspůsobil pro astronomická pozorování a v roce 1609 se s ním poprvé podíval na oblohu, spatřil krátery na měsíci, spatřil fáze Venuše a objevil měsíce Jupiteru. A byl velice blízko objevu saturnových prstenců, ale to se mu nepodařilo tím jeho primitivním přístrojem. Takže vlastně se ukázalo, že takový dalekohled je užitečný, a my máme dneska pocit, že čím větší dalekohledy, tím uvidíme ve vesmíru dál a uvidíme vlastně všechno a jednou namíříme ty dalekohledy a uvidíme, jak ten vesmír vznikal. To není pravda. Já jsem říkal, že první 400 tisíc roků byl vesmír v plazmatickém skupenství a plazmatem světlo neprochází. Čili i těmi největšími dalekohledy světa, i dalekohledy budoucnosti, i kdyby měli sběrnou plochu kilometr čtvereční, tak s nima nedohlédneme dál než na konec velkého třesku. A to je velice smutné, protože my nikdy nenahlédneme v elektromagnetickém signálu do té kuchyně, co se tam odehrávalo v průběhu velkého třesku. Tam je stěna, nepronihutelná stěna, za kterou nevidíme. Ale máme k dispozici tzv. reliktní neutrina, ve kterých se můžeme podívat do velkého třesku, anebo reliktní gravitační vlny. Zatím se nepodařilo zachytit, ale jsme tomu velmi blízko. Tak jenom velmi stručně: svět je stvořený z nějakých struktur, ty struktury jsou stvořené z molekul, molekuly jsou složené z atomů, atomy z atomárních obalů a jader, a to všechno je složené z elementárních částic. Máme dvě skupiny elementárních částic. První jsou částice látky, z toho jsou tvořena vaše těla. Podobně jako dům je z cihel, nebo dříve býval z cihel, dneska je to z nějakých umělých hmoty. A dřív, když se domy stavěly z cihel, tak ty cihly se spojovaly Maltou jo? a podobně je udělaný svět ten svět je postavený z kvarků a leptonů a ty kvarky a leptony jsou pospojovány nosičemi sil. To jsou tyto částice, to je to lepidlo, který to propojuje dohromady. Takže to je zhruba, jak vypadá svět. A naše, naše těla mají v sobě atomy, ty atomy mají elektronové obaly, ale největší hmota je v jádře. A to jádro je složené z neutronů a protonů. A neutrony a protony jsou složené z kvarků, čili většina hmotnosti našich těl je vytvořena kvarky. Zhruba kolem jedné sekundy se oddělila od látky neutrina. Neutrina jsou částice, které procházejí úplně vším. Jsou to částice, které projdou vaším tělem, bez toho, že byste je zaznamenali, projdou celou země koulí, přestože zainteraguje třeba jedno ze stovek miliard. či pro neutrina je všechno průhledné, ale do jedné sekundy interagovala s látkou. Dneska už ne. Ta neutrina tady máme z nejrůznějších zdrojů, z našich jaderných reaktorů, ze slunce, z toho termojaderného kotle. Spod našich nohou přicházejí neutrina, takzvaná geoneutrina, protože díky radioaktivním rozpadu je tam ohříváno nitrozemě a z toho jsou neutrina. Neutrina jsou ze supernov, neutrina přicházejí z kosmického záření a tak dál a tak dál, takže neutrina je tady celá řada, ale pak jsou tady také reliktní neutrina. Neutrina, která se uvolnila v jedné sekundě od ostatní látky a pokud bychom jednou chytli tato reliktní neutrina, tak konečně poprvé nahlédneme do kuchyně Velkého třesku, do toho, co se odehrávalo v tom světě divném v jedné jediné sekundě. Tady jsou pak ukázky různých druhů neutrin. My umíme dneska chytat v našich detektorech všechna tato neutrina s vysokou energií. Neumíme chytat jedině ta reliktní. A jednou je snad chytíme, a vypadá to, že už velice brzy chytíme reliktní neutrina, ale v tuto chvíli umíme chytat všechna tahle Z nich největší tok neutrin jsou sluneční neutrina, Kdybyste si, to jsou neutrina vzniká ve slunci v tom termodenném kotli, kdybyste si na kůži obkresili tady ten Weigl z křídy, což je tak zhruba centimetr čtvereční, tak bych to fixem obkresil, tak tím centimetrem čtverečním za každou sekundu projde 60 miliard neutrin z našeho slunce. Je to jedno z směru, protože oni přicházejí i v noci skrz zemi celou. A přesto ten interakční potenciál těch neutrin je tak malý, že v průměru za jeden lidský život se zachytí každý z nás jedno jediné neutrino. Z čehož plně, že naše detektory musí být obrovské. Největší detektor, který jsme postavili, je IceCube, který je v antarktickém ledu a má kilometr krychlový, a tam se chytí několik neutrin denně. Čiže musí to být obrovské detektory, aby zachytila nějaká neutrina. No a naším cílem je chytit tahle ta neutrina. Těch je dokonce 9 bilionů na centimetr čtvereční za sekundu, čili tady tím, co jsem nakreslil, by prošlo 9 bilionů neutrin za každou sekundu. Ale jsou pro nás nechytatelná, ta neumíme chytat, mají příliš malou energii. Až se jenom naučíme chytat, tak to bude paráda. Těch možností detekce je celá řada, tohle bych vynechal, ale jedna z možností je rozpad trícia. Trícium je speciální vodík, který má v jádře dva neutrony, je nestabilní, rozpadá se na elektron, antineutrino a helium. A jestliže by budeme chytat ty nejenergetičtější elektrony, tak získáme informace o těch nejméně energetických antineutrinech. Ale tenhle ten rozpad taky může proběhnout jiným způsobem, ne samovolně, ale že to reliktní neutrino udeří do trícia a vylétne elektron a helium. A na tom jsou postaveny dnešní snahy o to, jak zachytit reliktní neutrina snad se to jednou podaří, to je tato reakce, že do tricia vletí reliktní neutrino a vyprovokuje rozpad na elektron a helium. My samozřejmě jsme schopni zachytávat ty elektrony. No a přístroj, který to umí, se staví na dvou místech na světě. Jeden se staví v Princetonu ve Spojených státech. Ten detektor se bude jmenovat, nebo jmenuje se Ptolemy. A měl by být zprovozněný v roce 2022, čili tedy už za tři roky. A tam je šance zachytit reliktní neutrina. No a druhý podobný přístroj už běží, postavil se v Karlsruhe, to je nedaleko, to je v Německu na Karlsruhském institutu technologií, zkrátka KIT. A v tom přístroji je část s která se rozpadá, neutrina utečou samozřejmě, helium se odsaje a tady potom do těle těch zařízení přichází jenom elektrony a tam je důmyslná konfigurace elektrických magnetických polí, která propustí ty nejenergetičtější elektrony, které nesou informaci o rozpadu toho tricia. A ten rozpad, jak jsem říkal, může být dvojí, buď to samovolný, nebo vyprovokovaný reliktními neutriny. Primárně tento přístroj je určený pro zjištění hmoty neutrina není určený pro reliktní neutrina, ale vyloučeno není, že se tam zachytí. Ten přístroj byl vyrobený nedaleko našich hranic 60 km jižně od Sušice. Jenomže ten hlavní spektrometr má na tloušku 11 metrů a na dýku nějakých 25 metrů. Takže ani po německých silnicích nebylo možné to odvést 400 km do Karlsruhe. Tak to nalodili na loď a po Dunaji dovezli do Černého moře přes Bospor a Dardanely, středozemním mořem Gibraltar do ústí Rýna a po Rýnu do Karlsruhe. A pak nastal ten největší problém, jak to Carlos Karlsruhe dostat na tu univerzitu. Jo. No a tam museli tedy na některých silnicích pokácet stromy, sundat značky, odpadkové koše a tak dále. Vypadalo to takhle transportkách Ka Katrin. Jo. Jsou z toho nádherný videa, jak se transportovala Katrin přes uličky Karlsruhe. Uvidíme za chviličku plošinu, na které se to vezlo opravdu centimetru po centimetru za asistence policie. A dobrá věc se podařila, Katrin dneska funguje a pokud to půjde takhle dál, tak je jistá naděje, že zachytíme ta reliktní neutrina a podíváme se na to, jak vypadá, vypadal vesmír v průběhu velkého třesku. Tady je Katrin v reálu, když se rozjížděl její provoz. Tak, jak jsem na tom s časem? Říkali jsme 45 minut a už je 15.45. Tak já to nějak ještě zrychlím. Tak realitní gravitační vlny necháme a skončím kvarkovým glunovým plazmatem. Takže v období kolem mikrosekundy Života vesmíru 1 mikrosekunda až 10 mikrosekund. Tady byla pralátka, které se říká kvarkové gluonové plazma. Byly to kvarky a ty gluony, to je takový divný lepidlo, tady je to takový syrajt, nějaká kaše nebo něco. Jak vesmír ochladl, tak to lepidlo začalo lepit a zdrclo se to. To lepidlo prolepilo ty kvarky do dvojic a do trojic a to jsou naše neutrony a protony. Jo, čili kolem jedné mikrosekundy, 1 až 10 mikrosekund z té zárodečné polévky vznikaly první neutrony a protony. A tohle je vize, jak to mohlo vypadat, ale my tu vizi dokážeme experimentálně zopakovat. V roce 1994 nejlepší odborníci v CERNu je napadlo, proč to neskusit, srazit dvě jádra olova, a vytvořit za vysokých energií tuto formu a podívat se, jak vznikal vlastně vesmír. Těm experimentům se říká malý třesk. Začalo se s nimi v roce 1994 a podařilo se to až po šesti letech v roce 2000. Se podařilo srazit dvě jádra olova. Ty šedivý kuličky jsou neutrony a protony, jádra olova. Ta jádra byla urychlená tak obrovsky, že při té srážce se to zahřálo na bilion kelvinů, je to nejvyšší teplota dosažená na Zemi, to je teplota 100 000 krát vyšší než vnitru Slunce. A při té srážce ta hustota látky byla 20 násobek hustoty atomového jádra a z těch neutronů a protonů se vysypaly ty kvarky a gluony a vytvořili na malou chvíli, na 10 na minus 22 sekundy, tu zárodečnou polévku, ze které vznikal vesmír. A tady vlastně je hranice mezi tím, co víme, známe, co dokážeme experimentálně zopakovat a co jsou naše vize o tom, jak vesmír vypadal. V CERNu dnes je Large Hadron Collider, doba pokročila a umíme vytvořit formy látky, jaké byly ve vesmíru v čase 10 na minus 13 sekundy, desetinu biliontiny sekundy, že pocud máme ověřeno, jak ten vesmír vypadal, jak fungoval. Jestli vám někdo bude vyprávět, jak vesmír vypadá v čase 10 na minus 20 sekundy, 30, 40, pokržte rameny. To jsou sny, vize a vzhledem k tomu, že kdykoliv v historii jsme se mílili v našich názorech na vesmír, tak není důvodu, abychom tentokrát měli pravdu. Či to, co máme ověřené, je od 10 na minus 13 sekundy dál. To předtím jsou naše sny o tom, jak by vesmír mohl fungovat detektor Alice, na kterém se dneska dělá kvarkové glunové plazma. Tady je nástin, jak to vypadá v CERNu dneska. To, kde bylo kvarkové glunové plazma objeveno, je na tomto urychlovači Super Proton Synchrotron 50 metrů pod zemí. Jsme na pomezí Francie a Švýcarska. Tady vidíme Ženevské jezero, Ženevu. A Lážatron Collider, na něm se to dělá dneska ty experimenty, to je 100 metrů v podzemí a tady je detektor Alice, na kterém se dělají tyto experimenty. A druhé místo na světě, na kterém se to dělá, je Brughavenská národní laboratoř. No a pokud bychom chtěli někdy k tomu samotnému počátku vzniku světa, tak tam by se mělo uvolnit takzvané reliktní gravitační vlny. To je periodické zakřivení času a prostoru. Dneska děláme všechno pro to, abychom je chytli. Připravujeme fantastický vesmírný experiment Liza kde na sebe tři sondy budou svítit na 2,5 milionu kilometrů lasery a zkoumat pohupování časoprostoru. A jestli se tohle to podaří a zachytíme signál z úplného počátku vesmíru, tak konečně můžeme začít diskutovat o tom, jak ten vesmír vznikl a ne jenom snít. A Tohle to bude startovat roku 2034, takže vy se toho dočkáte a 2034 se možná dozvíme, jak ten vesmír skutečně vznikl a nebudeme jenom fabulovat a jenom si představovat něco. Je to věc, která je velice nadějná a doufejme, že, že to klapne. Takže děkuji za pozornost.